Ahoj, tady Radžníš, já vás vítám u věštírny a mám tady připravené karty z her o trůny. Tento týden nám po kolika letech, 8, 9 letech skončila a série her o trůny na HBO. Tak vlastně úplně velmi příhodně tento týden přichází i výklad z těchto karet. A já se jenom sám sebe ptám, jestli tady mám dost karet. A teď já nevím, kde mám ty zbylý. Možná mi dejte minutku. Dejte mi minutku. Je, tak už jsem tady u vás. Našel jsem krabici. A podívám se, jestli tam mám ty zbylý karty, protože mi chodí. Proč právě dnes nevyužít všech těch karet, které mám zbylý? Jinak to je samozřejmě karetní hra. Nejsou to věštecké karty, ale já je tady tak jako věštecký používám. Tak, a protože nám skončila série, tak tady vezmu všechny. Vezmu je všechny. A uvidíme. Tak samozřejmě oni nejsou všechny, jsou pak rozšiřující sady. Já časem ještě nějaký určitě dokoupím, říkám si, proč vlastně je dál nevyužívat. Je tam spoustu krásných modelových situací. Tak. Víte, jako mám praxi v míchání karet, jo. A to nemám žádný nějaký extra velký ruce. Takový pracičky malý mám. Rozhodně oproti jiným mužům určitě. Tak, ve věštírně z celého paklíku karet. A já jsem byl teď v Praze a stavoval jsem se v tom obchodu a nevím, proč jsem tam nezašel. Tak třeba, až pojedu teď na konzultace do Prahy, tak se tam stavím pro další sadu. Ať se nám to pěkně rozšíří. Chodí mi tři balíčky udělat. Wow, jestli nám takhle obrátil, dobře, no tak jo. A teď mi chodí tyhle karty, dobře. Tak se podíváme, co tu máme. Růžovou cestu, ta nám tady mimochodem padá poměrně často, ne? Asi všichni máme určité omezení v tom, že nosíme růžové brýle, tak se podíváme, v jakých oblastech. Máme tady majordoma na zdi. Máme tady Viserysa Targaryena. Máme tady Černý hrad na severu. Teď přemýšlím, vlastně Černý hrad zůstal stát po tom, co zeď byla prolomená. Máme tady hordu divokých, ale jsou tady i nějaký nemrtví, tak to já nevím. A síň malovaného stolu. Oheň a krev. Putování na zeď. Ta zeď tady je poměrně výrazně. Poslední střed králů. Tak. Takže, kde se všude malujeme věci na růžovo. Takže nám to přináší určité omezení. Majordomus na zdi. Karta říká, respektive postava četa. Lovíme a farmaříme, chováme koně, dojíme krávy, sbíráme dřevo, vaříme pokrmy. Kdo si myslíš, že vám šije ošacení? Kdo dopravuje zásoby z jihu? Majordomové. No, pod tohle s tou kartou mi chodí, že tam, kde máme růžové brýle, tak se to týká někoho v určité pozici, kdo má víc jako odpovědnosti a potřebuje vlastně i někam vyjíždět a něco zařizovat a nemůže být vázaný konkrétním místem, jako třeba tou zdí na severu. Tady máme Viserysa Targaryena na kartě.
je věta, až budou sepisovat historii mé vlády, drahá sestro, řeknou, že to všechno začalo dnešního večera. No tak pokud tedy Viserys vůbec něčeho dosáhne, protože my víme, že mu byla nasazena zlatá koruna Khalem Drogo. Takže tam, kde si můžeme nasazovat brýle, je i v tom, jaké cíle si dáváme a jakých cílů chceme dosáhnout. Pak je tu karta toho Černého hradu na severu. To mi chodí, že to je jenom kontextová karta. Pak tu máme hordy mrtvých, armádu divokých. A tam mi chodí, že je to skutečně dané do toho vztahu zeď a život za zdí. A přeneseně k tomu Viserysovi je nějaká zeď, přes kterou se nemůže dostat. Jo, nemůže se dostat ke svému cíli. A tak, jak mě zarazil tady ten nemrtvý, tak vlastně to předznamenává konec toho Viserysa. Myslím v kontextu těch karet, ne. My to vykládáme tady na budoucnost, nebo vykládáme tady na situaci, nejdeme po příběhu her o trůny. Tak tady máme dračí kámen, síň malovaného stolu. Chodí mi, že k tomu stolu se dostala sestra právě Viserysa. A pak tam kovala ty své plány, které, jak víme, nebyly úplně úspěšné. Máme tady oheň a krev. Ve spojitosti s touto kartou tady máme mládě. Vstaženo, kde Nerys víme, že přišla o mládě. Putování na zeď. My víme, že nakonec Jon Snow se ocitl opět za zdí. A nevím proč, teď když to čtu ty karty, tak mi to chodí ve smyslu, asi protože na konci je střed králů, že ať uděláme, co uděláme, dospěje to do bodu, kdy dojde ke střetu mě a druhých, i když si myslím, že je všechno v pořádku, viz růžová zahrada. Že to, před čím zavírám oči, mě vlastně přivede znovu na ten samý počátek. Takže Dany tady přivírá oči před tím, jaká ve skutečnosti je. Já teď říkám Dany, ale přitom to nesnášela. Daenerys. Pak tady máme toho majordoma. Ten je tam teď jako furt. Jako řešení mi chodí. Spoj se s tím, kým jsi. Spoj se a spokoj se s pozicí, ve které jsi. Nechtěj v tuhle chvíli chtít víc. Vis Viserys a jeho pozdější smrt. Přijmi omezení, která jsou ti stavěná do cesty. A pokornost a skromnost sluší každému vládci. A nevím, proč ještě mi chodí pod těmito dvěma kartami. Máme tady dva, kteří odjíždí za zeď a dva, kteří jdou do střetu. I když s někým vyrazím na stejnou cestu, neznamená to, že dosáhneme stejného cíle. A neznamená to, že naše souputnictví je na věky. Takže tady je malování si na zeď toho, že mé přátelství může vydržet na věky. Nemám ve vědomí to, že se to může všechno ještě zvrtnout. Tak. No a já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.